Servus lidi, já jsem Sony a já bych vás chtěl opravdu dlouhé době přivítat u dalšího videa, to kvůli těm dislikeům. A dneska si zahrajeme hru s názvem Polytopia. No, je to opravdu, řekněme, že lepší hra, takového lepšího významu. No a jak bychom to dneska mohli hrát? Představíme si tu hru, představíme si Xingxiho. No, omlouvám se, že mám trochu kašel, ale to byste mohli snad pochopit. A ukážeme si Xingxiho a budeme, prostě řekněme, že budeme tady hrát. Ukážeme si, co tady všechno můžeme udělat a pokusím se, aby jsme se dostali aspoň trochu nejdál. A my tykom, kdybychom se mohli vylepšit, tak bychom si mohli udělat Hanta. No a mohli bychom počkat do dalšího kola. Z tohle postavičku bychom se mohli přesunout sem. Našli jsme vesnici. A proto si tykom hantnem tady zvířátko, ať máme občana. No, omlouvám se opravdu za ten kašel. Teď máme další 2 body. No, takže mezi tím se přesuneme tady s tím vojákem sem. Říkám, že se tam s ním přesunu tak. Vesnice bude zabrána v dalším kole. Takže já si mezi tím tady zaberu tu vesnici. Mám zase 4 hvězdy. To já budu opravdu potřebovat forestry, na které si počkám do dalšího kola. Ale tak mi chybí 1 hvězda, takže já to proklikám. Ano, to je dobré takhle. A potom forestry to má výhodu, že potom můžeme postavit, jak bych to řekl přesněji, můžeme postavit katapulty, což bude potom to, co nás hlavně bude táhnout vpřed. No, máme teda jednoho občana. Máme další, teda jednoho dřevorubce, druhý dřevorubec, no a teď objevíme, protože mě by zajímalo, jestli tady jsou ještě někde jiný vesnice. Jo, tamhle mám teda jenom tu jednu. Dál se já pokusím přesunout. Jo, zatím jsem vůbec někoho zatím nepotkal. Tam dozadu bych se vydal později. Ale opravdu bych se rád přesunul sem teda do té vesnice. Mezitím se mi naše 3 hvězdy. A do prčit, už tady máme kámoše, skvělý. To je to, co my jsme opravdu potřebovali. Mít tady společnost, úplně neblahá. Takže to, co mě vůbec se nelíbí tady. Ale koukám, že jsme potkali Bardura, ten se nám tady bude snažit, už koukám na nás zaútočit, ne, teď odchází. Ale tomu bude asi trochu na nic, protože my jsme ho pěkně snipili. Já se tady tykom ale ulovím tu zvěř, město se mi rozroste. A já bych ho rád objevil, tak ano. Jak na tom je náš Bardur? Toto je všechno? Tak to má docela málo toho. Ale tak katapult bych se tam radši nechal. A tady dám Lambrhat. Tak. Ano, Bardur hraje skvělý, to jsme potřebovali opravdu vědět. Na mining potřebujeme toho trochu víc. Tak se aspoň řídíme organizaci. A počkáme do dalšího kola. On už má, koukám, tady jízdu. Katapultem se přesunu trošku. Ale já už vlastně můžu to. Ach jo. Já vlastně tady můžu udělat 2 budovy. Počkej, na Saumeld na to nemám. Koukám, že tady na mě už kamarád útočí. Sakra, teď jsem udělal chybu, to, že jsem se tam nechal přesunout.
Což je blbé, opravdu pro mě v téhleté fázi opravdu špatné. Takže já se tady ještě poslím tenhle Lamberhat. Do BUZSU si dáme jednotky, máme z toho vojáky, postavíme se ještě jeden katapult. Já si myslím, že bychom mohli začít trošku, ale pomalučku, ale jistě dobývat. Kdyby ze moc mu tam toho padlo, ale asi nic. Už máme 3 killy na této jednotce, to je opravdu dobré. Opravdu dobré, co se tohohle týče, ale on má 2 města, z toho já nevím, jaký je jeho kapitál. Ale jsem zatím, co se obecného skóre týče první, ale já myslím, že jsem začal na Bujo. A to je jinak nejslabší město, takže já si můžu na něm přidat hvězdičku. Prostě výdělky, chápete? Cash for everybody. Mě by zajímalo, o co se ten Bardur snaží. Omlouvám se za to kašlání, on je tady ještě vedle mě Ronon. To taky zrovna hraje. A nebojte, nehrál proti němu. Bohužel proti němu teda nehrál, no. Ty vado. Mining technology. Ano. V příštím kole bych si mohl vyzkoumat důl. Tímhletím se přesunu sem. Tímhle se můžu přesunout sem. A na katapult teda už nemáme. Já to tušu, že oni... To jsem nepochopil, proč zdrhá. Když jeho chyba. Jen se bojím tam toho vikinga, proto já radši rychle přesunu všechny jednotky, co tady mám. Tady sawmill a katapult. No. A jo. Ten důl se si zase nestihl postavit, ale jo, já to tušil. Já to tušil, že on se stejně bude chtít bránit. No. Jako řekněte mi, kdo by to netušil. Ale 2 populace, to se hodí. Dáme si větší border. Opravdu, jako se nám to hodí, když tady tyko hradičíme. Ale já se divím, že on skoro vůbec netrénuje armádu. Ne, tímhletím zničím tohle. Tímhletím se přesunu sem. A než se ke mně dostane, tak já to město zaberu. Což je velice, velice dobré. No. Zase katapult. Já se vám přiznám, že za Xinxiho se občas hraje blbě, ale potom, když máte ty katapulty, tak jako... je mnohem lepší. Aha, on ani ke mně ten Bardur nešel. Až vím, proč mu nic neudělat, když měl City Wall. To odpovídá. To odpovídá. A zatím jsem neobjevil nikoho dalšího, ale... To se vám přiznám, že mě se to nějak nezná. Takže ryby. Čerstvé ryby, kdo by nechtěl. Já všechny nachytám v příštím kole. Jo, koukám, že tady Bardur chce zpátky své město. Tohle jednotkou tam půjdu tak. Obrana. Chtěl se to tam vylovit, ale co kdybych to dal jinam? To postavím ten Gate of Power sem.
Výborně, mám další 3 občany. Tak jaký jsou hranice tohle města? To je tohle všechno. Takže to mám tohle ještě ryby. Čerstvé ryby. Tady máme další level. A kdo by nechtěl super unit? Takže Park Fortune. To je dobré, tady si upgradeujeme město. Takže level 5. Musíme si vzít suroviny. A tamto město to bude trochu těžší na dobytí, koukám. Ale upgradeujeme si sailing. To je jistý. Sailing ten máme zaručený. Co tady ta svině dělá? A do prčic. Se ze mě děláte srandu. Oni mě rašujou. No ale já se vlastně tam tyko nemám jak dostat do toho města, ty, Vlado. Já se do toho města nemám jak dostat. A to proto, že já tyko nemám vůbec jako možnost prostoru. Ale ta super jednotka, když bych ji tam přetáhl, tak ta by tam udělala opravdu hodně. No. No. A koukám, že ono opravdu asi to město chce. No, mě zdá se mi to, nebo on tam má ještě jedno město, to jo. Tady akorát nezabraná vesnice. No, chcete říct, že on to bere jenom od tam teď všechno? Jo, jako vážně. A já zase nemám hvězdičky. Ach jo. Ale tady tuhle vesnicu, tu si teda zaberem. Kde jsem si teda sakra jistý. A ty katapulty mi potom budu moci hodně ničit. Teď to, co mě posune. Giant. Alias Super Unit. Ono to je vlastně jedno, jestli to je Giant nebo Super Unit. Ono to je podle toho obojí. No a to se ze mě děláte srandu. Ještě ho má, jestli musím zabít. On si myslí, že si nějak tímhle přilepší, jo? Přilepší si, to má pravdu. Ale tím... Já jsi tam dal nepřátel. Rono, já ti to řeknu takhle, já jsem si tam dal nepřátelé 3. To taky. Už mi zbývá jen jeden. Tak já tady jako spodobuju s Bardurem. Tak ano, tady můžu sejmout Takže on tohle. je tady. Ajaj. Neumí vzadu vesnice. Ale vypadá na to, že je slabý. Konečně se můžu přesouvat, koukám katapulty. Ježiš, já mám zase hvězd. Si dáme Voilink. Prostě kdo by nechtěl. Jo. Zrovna, když se mi to nejméně hodí. Ono mi to mělo potom na bonusový bory, totiž. Ale koukám, že tenhle už nemá prostě šancu, ten jde. Ten prostě už jde domů. Prostě to je jistý. Jen tady akorát budu muset zase nalodit. Já mám zase tyjo. Trofej jak maku. Koukám, že tady už se vytváří automatická cesta.
I když to se stává, když máte víc přístavů. No. No, Bardur byl zničen. Náš milý Bardur jako už je v prčicích, ten už nic nesvede, no. Oh my. To je další člověk, co půjde teďko na popravu. Oh my, prostě, chápete? Že bych zabral už oh my? Tak reály. Měl jsem na takovýhle mapě, tyjo, nejčím tady oh my, tyjo, teďko. Potom někde bude ještě Imperius, to mi věřte. To je ale pochutí na tohle. Ze mě děláte srandu, že on tady skoro vůbec nic nemá. No aha, tak tamhle má akorát kamaráda. Jenže tohle já zničím, to ještě tady vidím Imperiusovy hranice. Což se taky hodí vědět, kde má Imperius hranice. Tady můžu se přesunout, tady je tahle věc. Já jsem jiný úplně trénovat armádu, to. Tak se podívej, co už můžu, jako. Na rozdíl od Ronona, tyjo, tady to kosím, tyjo, docela. Fakt, já už tady mám posledního nepřítele. Když mě to nezajímá, tyjo, jsem v 30. kole, to je hrůza tohle. Hrůza? Jo. Ale opravdu se omlouvám za ten kašel. Ale koukám, že oh my, svoje město nedá. Tady ale tuhle tu destinaci tu zaberu, to ve místě. Tady se s kámošem přesunu sem, to on má zase hromady jednotek. Takže loďku. Tady jak táhnu normálně těma loděma. Poslední pak ale bude Imperius, to je jistý. Poslední, kdo půjde dolů, to bude Imperius. Ty mi tady stojí oh my v cestě. To. Tady podle mě někam uteče. Tady už někam uteče. Co? Máme 54 hvězd, z toho nulovou armádu. Ale máš jako víc, o jednu hvězdičku víc. A Ronon vydělává toho 21. 16. Koukám, že na východě se to tady mele. Náš islamista Omaj se ale nedá, koukám. Další město. Všimli jste si toho, jak ty dva gianti obklopujou? Jo, normálně pánem týhle hry už jsem. Já taky. Já už pasám další 3 gianty. Takže tady mám zase kámoš bez jednotek, Omaj úplně vyřízený. Ale já bych si pro jistotu, když každý situace všiml. Jo, určitě. Ale on těch měst má mnohem víc, než se mi zdá, jo. OK, tam se to asi nemělo vodit, ty jednotky, co? Ale ten už má města 3, ten už je na tom líp. Sakra, se tam mohl zničit toto pitomcem. Já mám zase jednu cestu hrůznou. Podívej na moje město.
Ronan to tady má taky lepší takový Lepší? město, no, lepší, no. Začal dřív? Podívejte A se, já jsem to dohrál. jaký ty ze škole? No, Ronan už to dohrál v 33. kole, takže jsme na to stejně, tak... Ty jsi taky v 33. a ty to nedohraješ, podle mě v 33. No, to nedohraju, já se takové 34. se vám přiznám. Finish. Tady máme zabraný zase další kus, jo. Don. Strategie tady, ano. Strategie 3000. Já tady vlastně mám pořád zavřenou tu linku, to já to musím brát tudy. Zahneme se proti sobě? Později. Že byste mohli k tomu natočit? To proti sobě? Co já mám zase hvězdy, jo, jak maku. Tomu se říká těžká komerce lidi. Teďka dáme... tady se asi dá Omaje. Ronan jde hrát zatím další hru. Nevím, jo, Omaje si dáme. Jo, Omaje. Oh my, já. Tady jsem se konečně mohl dostat na to přesun. máš, já mám zase 3. A na... Dej si crazy, Ronone. Jo, už mám. Koukám, že ten oh my, ten si stojí za svým, teda. Za crazyčko. Oh my, daj. Tak tady už je hnedka. Já se pokusím vyřadit co nejdřív to půjde oh my ze hry, protože potom jsme mohli lidi... To bychom lidi mohli mě zabít. Ne, mohli bychom zničit Imperiuse. No. Imperial... Tohle. Ty rebelie jsou hrozný, ty, ale jak zase mi to, nebo on má... Oh my 4 města, ty. No, máš 4 města. Tady se s tímhle přesunul sem. A jo, on má víc měst. A tam nemám... Tady cítím něco hnusného. Nic tam. Ronane, já se ti ani nedivím, že cítíš, protože cítíš sám sebe. No, cítím smrd. Já nesmrdím na rozdíl od tebe. Kapo. A jo, je to tak. Bardurik Masaryk. Tady Masaryka. Máme tady... Já se vám přiznám, že jako... Útok na Masaryka. Že já doufám, že tohle je Oumajovo poslední město, protože jestli jo... Karise. Jo! Zničili jsme Oumaje lidi. Já jdu už další hru. Tady jsou další 2. Lidi zničili jsme Oumaje. Takže jeden je tady Podívejte a na další to. 2 jsou tady, takže oni by se měli zabít. You've destroyed Oumaj. Oh my god, you captured... No jo, no. Takhle se to hrajem. Kings je mrtvej. No a teď se ještě dostat nějaký Imperiusoj. Takže já než to všechno zase přesunu, se objevím. Štěstí, že to jede aspoň po tom moři. Se objeví, Ale ono- normálka. Ale Se ono to jede objevím. úplně jinam, než chci, abych je... No, jsem objevil teda toho. Prosím, ať mám... Ne. Tady aspoň s tímhletím žentem natáhnu do přístavu. Oni mě teďka zabijou. Tím líp. Jak je tím líp? Co by zabili tebe? To by bylo teda sranda. Mě by zabít nedokázali, protože já mám opravdu velké impérium už. Imperius, Ani my 4. Co tam jsme? a Imperius ten mě nedokáže porazit, protože na to nemá to zadek. What? Sadej? Ano, on na to nemá zadek, aby mě mohl to na mě zkusit. Kdo by neměl zadek? Lidi. Imperius! Se zasmál. Jsem se zasmál, ha. To je zase jedno z těch větších taženích mých. Ano, já jsem ho stejně objevil dávno.
Tak vy se tady perete jako malý holky. Uteč. Ne, on mi málem vyřadil Gianta. A sakra, on má sám Gianta. A sakra. Klidně se a uvolni se. A nic nedělej. Že bych mohl tady dát si město. Víte co, asi vybudu další přístav, mám na to, mám. Já jim by tě mohl dát. Ale nemusíš přístavem. No jo, bohužel už je to ta. Takže výdělky, takže to teď můžeme udělat, uděláme to, že se archujeme tady tuhle hru na maximum. Bardure, nechceš být mrtvej? Jakože ty si tady jako takhle stojíš a... No ale já si myslím, že jsme si tohle video ukázali vše. Já doufám, že se vám líbilo. Jestli tak dejte like a čos boss.